Robine, dobrý den. Když si tady koupím dánskou jedli, tak jaký servis mi k tomu nabídnete? De facto úplně veškerý. Nejen, že vám můžeme prodat vánoční stojánek, ale ten stromeček vám připravíme kompletně do něj, protože vám ho ofrezujeme, zabalíme. Což je úžasný, protože vidím, že ty jedle dole jsou opravdu pěkně tlustý a tím, že to vysoustružíte, tak to krásně jde potom upevně do stojánu. Přesně tak. Ty stojánky samozřejmě nejsou na tak silný průměr, proto to frezujeme na ten standardní rozměr těch 6 cm. Zabalíte a Ježíšek může přiletět. Přesně tak. Tak přeji hezké Vánoce. Vám taky díky, na shledanou.